Takže ahojte lidi a tady budeme dělat jahody v čokoládě, takhle. A doufám, že to bude dobrý, tak jdeme na to. Takže nejprve si je umyjem. Takže takhle to vypadá. A teď, kdo chce, tak si je může ještě jakože uříznout tyhle jako osázky, ale já to nebudu dělat, ať do té čokolády můžu takhle ponořit. Takže jdeme na to. Já jsem koupila tyhle dvě čokolády, tmavou nebo polevy a mléčnou. Cukrářská poleva, čokoládová a tmavá, mléčná. No. A udělala jsem si horkou vodu a teď je tam do toho dám, tak. A aby se mi rozstavily. A píšou tu, že vlastně, že tu nesmí být, má to být 50 až 60 stupňů a mám to v té vodě nechat 7 minut a nesmí to prej být jakože 100 stupňů, protože nevím proč, asi ten plast se rozstaví. No, tak to tam do toho dám. A pak jsem si vzala takhle tyčinku z kavárny normálně, doporučuji si vzít, protože to vlastně do toho můžete zapíchnout a v té čokoládě to pak vymáchat. Tak, teď si tu čokoládu, ona už taková už roztekla, tak já si ji otevřu a dám ji do takové mističky, abych je tam mohla takhle pouštět. Tak na řadu jde první čokoláda a teda první jahoda a vypadá to tady takhle. Já to nemůžu ukázat, ale no, tak ukážu, jak to bude vypadat, když to bude hotové. Já už dělám asi tak 4. jahůdku a chci teda říct, že celkem rychle vysíchají. Že tato první je už celkem suchá. Jako, že už se celkem vysušuje ta poleva. Takže tak dobrý. No a takhle teda vypadají ty čokolády, ty jahody v čokoládě, když jsem je polila tou hořkou čokoládou a ta jahoda v hořké čokoládě já to poliju vlastně mléčnou. Tak takhle to dopadlo. I jako z téhle strany to nevypadá úplně nejhezčí, ale tyhle první 3, ty jsou pěkný, ty se povedly. Jsem zkoušela, jsou fakt dobrý, takže vám je fakt doporučuji se udělat doma. Tak ahoj!